Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice barev, barviček a svěžesti. Jaro se blíží a Esqvalo jarní kolekce 2023 je tady za mnou. Ať už milujete více růžovou anebo zajímavou kombinaci růžové a zelené, o tom všem bude tento díl, ale svou hlavní pozornost budeme tentokrát zaměřovat opět na sáčka, ale tentokrát v jiném stylu, ve stylu Chanel. A máme pro vás hned dva skvosty. Jeden delší, dvouřadý, anebo kratší, takový velmi rafinovaný. Jak je nosit, s čím je nosit a prokombinovávat, o tom všem bude tento díl. Nejenom o tom, samozřejmě si představíme spoustu nádherných kousků. Uvidíte je zblízka na kolegyňkách, protože tento díl jsme natáčeli skutečně všichni. A tak se pojďme podívat rovnou na to video. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Esqvalo kolekce je plná barviček a kde ji najít? Na www.legabriela.cz. Já věřím, že vás zaujaly sáčka z klasického materiálu zvaného bukle a už za Coco Chanel to byl právě ten největší modní hit. A teď si řeknete, kde se to teď vzalo v roce 2023? Ono, tento módní trend vlastně nikdy nevyšel z módy a tím pádem se stal v módě klasikou, která ale vždy ozvláštní například klasický denim. Takže když máte rádi džíny, ale chcete něco jiného než bundičku, mikinu, svetřík, tak je možné právě na jaro si pořídit takovéto sáčko, které je teda teplejší, ale pozor, milé ženy, ono i v létě se dá to bukle nosit, akorát vám pocitově přijde, že ten materiál prostě patří mezi ryze jako teplé materiály. Není tomu tak, protože tyto kabátky jsou velmi prodyšné a nemají počívku, tady tento třeba nemá počívku, takže jakoby velmi, velmi lehoulinkastý a i na letní šaty, třeba ramínkové, bude působit svěže, jinak a neopřele. Takže to bych na začátek hned řekla o sacích ve stylu Chanel, protože, jak říkám znovu, nejedná se o materiál, který je pouze zimního charakteru, ale naopak, na jaře vás krásně zahřeje a v létě, jako když ho najdete právě třeba, když půjdete na svatbu či na nějakou jinou oslavu, anebo jenom tak do práce udělat si krásný den s nádhernými kousky. A jakéže to varianty těch sáček vlastně máme? No, pojďme se na to rovnou podívat na video, kde uvidíte růžovou, bílou, nebo růžovo-bílou, nebo zelenobílou. No, pojďme na to teď. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Some better day. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Dlouhou verzi jste na mě již viděli, ale tady máme krátku. Milujete vysoké džiny do pasu a chcete něco k ním, přesto něco rafinovaného, aktuálního, zajímavého, tak tady máte kohoutí stopu. Kohoutí stopa, opět nadčasová záležitost, stejně jako saka ve stylu Chanel. Tentokrát v této barevnosti za mě unikátní knoflíčky, které dělají něco extra tomuto kousku. A potom na rukávech takové detaily, které možná neuvidíte úplně na první pohled, a to jsou sametky v bílé barvě. Takže sáčko, které je do detailu zpracované. A ať už ho budete kombinovat klasicky, to znamená s klasickou kalhotou do elegance, a nebo takto s denimem, vždycky to bude nádhera. Ale pojďme se podívat ještě na další varianty. Sáčko ve stylu blazeru. A já tady mám kolegyňku Jitku a já si ji tady pozvu, protože uvidíte na dvou postavách, na dvou odlišných postavách, jak vypadá prostě jedno krásné bílé sako. Jituš, pojď. Pojď k nám a pojď nám říct, protože teď jsi plná dojmu toho, jak jsme natáčeli aktuálně ty vsuvky, ta videa. Tak co na to říkáš, na tu kolekci z Esquala, a co ti říkají tyhle ty blazery a saka? Jak to mám říct jedním slovem? Božská. Je krásná, je plná barev, svěží. Takové prostě ty krásné jarní barvičky, už se všechny na ně těšíme. A ty sáčka, Estinou, Chanel, ty jsou prostě kouzelné. Mm. Nikdy jsem nic takového neměla, se přiznám. Mm. A jako jsem úplně nadšená, jak krásně sedí. Ten materiál je příjemný, není těžký, je měkký. Mm. Jo, hladí, jo, opravdu nádherný materiál, nádherný střih, perfektně sedí, nevím, co bych víc dodala. Super, a Jitoš, ještě nám pověz, a tě tady tak jako trošku vyspovídám, protože jsi říkala, že jsi nikdy na sobě nic takového neměla, je to ne. Tak? Uh-huh. A mají se ženy obávat toho stylu? Máš pocit, že to třeba přidává roky? To jsou takové kliše, které se povídají, když se řekne sako ve stylu Chanel, nebo vidí tento materiál, tak mají jako pocit, že je to staré, že jim to přidá roky. Je tomu tak? Jaký máš ty názor? Já si tedy myslím, že vůbec ne, protože já už teda starší jsem, tak nevím, to posoudí divačky, jestli mi to přidává ještě víc nebo ne, ale viděla jsem to na mladých kolegyních, což konec konců uvidí také, ano, na našich videích, a u nikoho mi nepřišlo, že by mi to přidávalo, naopak, jako spíš bych řekla opačně, spíš, jo, že je velmi mladistvé. Určitě je důležitá kombinace, jo? Určitě. Protože tady s tou prostě veselou kombinací barev, barevnými kalhoty, jo, s tričkem,
Rozhodně nepřidává. Mě to svěží, mě to svěží. Jestliže milujete více eleganci, tak pak třeba zvolte sukni. To bude vždy působit trošičku víc glamour, tak jako luxusně, než kalhoty, nebo třeba džíny. A už se dostáváme právě k denimu. Já miluji kombinaci denimu a tady těchto materiálů. My jsme to tady viděli dneska i na Janě, i před chviličkou na mě. Baví tě to? Baví, velmi. Jo, velmi. Je to takové svěží. Je to krásné, je to opravdu krásná moda. Prostě takové už jenom ty bundičky, já je mám ráda, já jasně, mám ráda sportovnější styl, ale nicméně prostě to je něco víc. To je, to si v té chvíli připadám opravdu žensky. Ano, a Jitka to řekla úplně perfektně. Já si myslím, že toto je dámská móda. Je to prostě ženskost, je to rafinovanost, je to krása. A já už vás vidím, jak jdete ulicí ve svém městě v tomto kouzelném oblečení a prostě cítíte se naplněna krásou, barvami a svěžestí. No a jituž my jdeme na další video a já si myslím, že by stálo za to právě tento vzor ukázat na vás. Sáčko jsme si již ukázali s denimkami, s elegantními kalhotami, se sukní. A co šaty? Mnoho z vás se ptá, co nosit na šaty, když máte například oslavu a nevíte, jestli tam bude teplo nebo zima, chcete si prostě pojistit a něco si přikoupit nahoru. Ale tyto saka ve stylu šano jsou báječnou volbou a právě na kolegyňce Míše můžeme vidět, že jsou báječnou volbou také k dlouhé délce šatu, což je velká výjimka. Jediné, na co vás upozorním, je, že ta barevnost by měla vycházet z těch šatů, aby se vám nesekala vlastně postava, pokud jste třeba i nižší postavy, 1,50 m, 1,60 m, tak když si vezmete tento typ saka a k tomu zvolíte šaty, které mají příliš kontrastní barvu, tak byste se mohla přepůlit půl na půl a to nepůsobí úplně dobře. Takže jediná věc, na kterou upozorním, jinak tyto saka v kolekci Espalo jsou vždy tak krásně slazené, že to je prostě nádhera. No a pojďme se přesunout ke vzorům, protože vzory kolekce Jaro, no, tady je skutečně spousta, které bych chtěla ukázat, ale který je pro mě takový, řekla bych, srdcový, tak je tento vzor lan, které jsou vlastně takové proplétané, mají ohraničené černé okraje, skvělá růžová a k tomu perfektní viskózový materiál. Je to přírodní materiál, ale na co upozorňuji především, tak je, že vevnitř je matování. To znamená, že je vevnitř matný materiál, je to opravdu velmi příjemné na kůži. A samozřejmě viskóza má tendenci chladit, chladivost, takže komu je pořád horko, tak vřele doporučuji. Tady tato košilová halenka je volnějšího oversize stylu. Pak jste viděli sukni skládanou, která opět s počívkou splňuje všechny atributy perfektní sukně na jaro, léto. A na mě můžete vidět šaty, které já zbožňuji za jeden fígl. Děkuji Eskvalu a návrhářům, že vymýšlejí ty střihy tak, aby ty ženy prostě vypadaly krásně. Protože tím, že si tady uděláte řasení na bříšku, tak způsobíte to, že bříško, které by tam eventuálně mohlo být, tak se vlastně v tom řasení schová. No a pojďme dál, pojďme se podívat na další vzor.
vzor lan, přidáme vzor folklor. Folklorní motivy se prolínají už od loňského roku celým modním polem a můžeme si všimnout, že pořád transformují a pořád transformují. A mě to velmi baví, protože i my jsme Slované, i my máme v kořenech právě folklor a když ta moda umí vkusně a zajímavě ty vzory prostě využít a použít, tak u nás je vždy najdete, protože prostě to je ta hravost v té módě, můžete si vybírat a tady vidíte, jak odlišné ty vzory mohou být a přesto jsou překrásné. Hlavní barevnost tady tohoto vzoru je právě ta nejvíc trendy barevnost, která se nachází v jarní kolekci Esqvalo a to je kombinace růžové a takové hodně zajímavé zelené. Krása, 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 tyto šaty velmi sluší ženám, které mají třeba bříška, jsou spíše ty postavy jablíčko, protože veškerou pozornost táhají tady nahoru do ramen, kde je to ze šikmené, mají Včko, opasek nemusíte používat, dule lehký volánek, délka akorát tak nad koleno a volnější rukávek. Svěží, zajímavé, lehonké, počitá partie, tahleta, jenom ta přední, zadní rukávy zůstaly poloprůsvitné, to nás baví. No a na mě už můžete vidět něco, jak já říkám, něco extra, protože tady máme naddimenzované puf rukávy. Je to bavlna, která má v sobě elastan, takže vysoce komfortní záležitost. A ženy, které mají rády i ten střih do toho folkloru a umí to nosit, tak tady vůbec neváhejte, protože ta košile je prostě úžasná. Ať už ji zkombinujete se zelenou, s bílou, s denimem nebo v barvě, s Esqvalo džínami, tak tady vždycky to bude prostě top top. No a pojďme se podívat ještě na poslední vzor, který nás tady čeká dneska a to je kohoutí stopa, respektive bych řekla předposlední, protože tady máme ještě adepty sáčka a kalhoty, o těch si ještě malinko něco povíme, ale tady máme teda kohoutí stopu úplně jinak provedenou v zelené, takže jarní typy jásají, protože to jsou přesně barvičky pro jarní typ. No a teď se pojďme podívat na video, protože samozřejmě těch videí, na nich prostě uvidíte ty věci v pohybu a těch videí máme pro vás připraveno dost a dost, abyste se kolekce nasytili a užili si úplně, úplně na maximum. Si budeme povídat o všech různých možnostech elegantních kabátku, trenčkotu, sáček, tak já nemůžu opomenout kolekci značky Tova, protože teď aktuálně právě na www.legabriela.cz najdete tyto nádherné, lehké trenčkoty, které vycházejí z trenčkotu, ale už jsou hodně moderní, protože mají absenci zapínání, nemají ty klasické atributy toho trenčkotu, ale jenom si půjčili pár věcí právě z této módy. Takže když se na něho podíváte, tak to je krása, překrásný, zapudrovaný růžový odstín, vypočívkovaná záležitost, delší délka, některé z vás budou mít až ke kotníkům a tak to má být. A samozřejmě pohodlné rozparky právě na chůzi, takže tento trenčkot já vřele doporučuji, protože dvě nádherné barvy k vám míří. Ať už vyberete béžovou, která je taková lehonce, marcipánová, anebo tu pudrově růžovou, tak si myslím, že uděláte vždycky dobře. Jinak kousky jsou pratelné, kdo by chtěl z těch praktických hledisek. A jsou to právě ty kousky, kdy nevíte co na něco, tak to jsou ty kousky, které na jaře, jako když najdete, protože zakryjí celý ten oděv a je téměř jedno, co pod tím máte. To jsou takové ty šaty, které máte hodně zdobené, hodně květované, nevíte,
co na to máte dát. Džínovou bundu nechcete, ta je moc casual. Koženou bundu nenosíte, protože je třeba hodně výrazná a kůži třeba nepreferujete. Takže to jsou ty kousky, kdy se nám navrací jakoby klasické trenčkoty. A co je super, můžete k ním nosit, ať už teda elegantní boty, tak potom tenisky. Jestli nám vydrží v kolekci nějakou dobu, tak vám samozřejmě, jakmile k nám botky od Hispanitas dorazí, tak vám ukážeme ty kombinace naplno. Ale moje intuice mi říká, že tyto trenčkoty u nás dlouho nevydrží, protože kdo je viděl, ten z nich byl nadšený. No a já vám právě ukážu to, jak vnímám trenčkoty já, což je úplně úžasné v tom, že si dáte takhle kostýmek, který je pružný jako žvíkačka, velmi pohodlný, a na to přehodíte jenom tento plášť a máte to. Takže toto je jarní stylizace Esqualo. S tobou vidíte, že ty značky spolu propojujeme a jsou prostě překrásné. Určitě si ukážeme dalším dílem Módy bez mula tyto nádherné kostýmy prostě na ženách, v praxi, všechno si předvedeme a ukážeme ve videích. Ale teď aktuálně už nadešel čas na to, aby jsme se spolu rozloučili. Já vám přeji překrásný následující víkend. No a kde jinde se potkáme ve čtvrtek v 18.00 než příští čtvrtek právě tady v Módě bez mula. Lítá tady odběr. Chcete nás stále vidět, tak klikněte, odebírejte náš kanál. Líbili jsme se vám, tak dejte like, protože je to pro nás důležité. My pak víme, jestli se vám líbíme nebo nelíbíme. Takže za to vám velmi, velmi děkujeme. No a za všechny vaše objednávky, milé ženy, protože právě díky vám můžeme točit tento pořad a můžeme vám takto předávat inspirace, možná nějaké znalosti, které vás zase posunou o krok blíž k tomu se cítit skvěle a žensky. Mějte se krásně. Nashledanou.